Milí přátelé, vítám vás u sobotního zamyšlení nad nedělním textem Evangelia. Máme před sebou druhou neděli postní. V tom úryvku Evangelia uslyšíme o proměnění Páně nahoře. Ježíš sebou bere tři učedníky a je proměněn. To, co mě tam na tom úryvku fascinuje, jsou tři takové momenty. Ten první, kdy jsou nahoře a Ježíš je proměněn. Ve čtvrtek jsem měl možnost být na východu slunce a na tom místě, kde jsem byl, tak byly ještě další dva muži. Předtím, než slunce vycházelo, tak mezi sebou tak hovořili, ale pak v tom momentě, kdy začalo postupně vycházet, tak bylo úplné ticho a jenom jsme s fascinací hleděli na to vycházející slunce. A to si myslím, že je důležitý moment i pro náš duchovní život. Dokázat se zastavit a hledět s fascinací na Ježíše. Druhý moment, který tam zaznívá, je hlas z nebe. To je můj milovaný syn, to poslouchejte. Opět se nám zde objevuje ten intimní vztah Boha, Otce a Ježíše. To je můj milovaný syn, to poslouchejte. Ježíš není sám, je tam s Otcem. A to je druhý moment, který je dobré si uvědomit. Nejsme sami, je s námi Ježíš, je s námi Bůh, a který každému z nás říká, ty jsi můj milovaný syn, ty jsi má milovaná dcera. A třetí moment, který se objevuje na závěr tohoto úryvku, je ten, že učedníci se zamýšlejí a přemýšlejí o tom, co znamená vzkříšení z mrtvých. Jsme v době postní a často uvažujeme o utrpení Krista. Ale bez toho vzkříšení by to nemělo smysl. A proto mně přijde důležité se zamýšlet nad tím, co znamená pro mě v mém životě vzkříšení z mrtvých. Co to je pro můj život? Jak získávám nějakou naději? Je to o naději pro můj život? Tak myslím si, že i to je dobré si dát před sebe během doby postní, nejenom to utrpení Ježíše Krista, ale to, že Ježíš vstal z mrtvých a ten náš smysl, ten náš život, to naše utrpení pak dostává daleko větší význam, když se na to podíváme z perspektivy vzkříšení. Ještě několik ohlášek. Ten pořad bohoslužeb zůstává stále stejný. Jen prosíme, abyste se na večerní bohoslužby přihlašovali přes formulář, který bude na webu, protože ta situace není úplně dobrá a chceme dodržovat ty počty, které máme stanovené. Tak proto se přihlašujte na večerní bohoslužby přes formulář, který bude vyvěšen na webu. A potom také v tyto dny se většinou podávalo pomazání nemocných, nebo bylo možné přijmout pomazání nemocných, tak v tomto týdnu bude možné na požádání po každé mši svaté přijmout pomazání nemocných. Tak neváhejte a využijte této příležitosti. Tak přeji nám všem požehnanou neděli, ať prožijeme s Ježíšem to proměnění, ať dokážeme chvíli s ním setrvat v tichu, ať dokážeme zaslechnout ten Hospodinův hlas a také ať máme před sebou
vzkříšení, které dává našemu životu naději. Tak přeji vám požehnanou neděli.